Bezvadný, Petilko. Tak, teď si konečně koupím produkt na hubnutí na českém internetu. Už zase? Ne zase. Já myslím, že už s těma kravinama končíme. S kravinama končíme? No. A to, že si jedeš svůj vlastní biznis, to jsi mi ani neřekl? Nestojím ti za to? Nejsme kamarádi? Od začátku víš, že si jedu svůj vlastní biznis. Ty jsi taky svůj vlastní biznis. Ano, ale víš, že když chci hubnout, takže bys mě mohl aspoň třeba slevičku. Ale tak tady pro tebe gratis, tak přijď, prostě domluvíme se, přijdeš a je to a vyřešíme. O tomhle já nemluvím. A o čem mluvíš? Když si chceš koupit kurz, tak já ti ho otevřu, to není problém. Ale řekneš mi, jak to udělat, abych zubnul půl kila denně až 15 kilo za měsíc, veď? Jsi se zbláznila. No to mi teda řekneš, jestliže jsem tvůj kamarád, když už to říkáš jiným. Já tohle? Dobrý den, babi. Viď, něco mi zamlčuješ? No, dobrý den. Petulko, český dietolog Petr Havlíček mluvil o novém způsobu, jak zubnout denně. Nejsem dietolog. No, ale tady to píšou, no, tak píšou. Pojďme dál. Hele, no. Tady na Facebooku se píše o tobě, jo? Jsi tady krásně vyfocený. Jak zubnout o půl kila denně. Ano, tohle to je fotka od nás z centra, kdy jsme natáčeli jste to, co jíte. Ale Romane, ty, sextan, ty blouzníš, nebo co? Sextan gzsf. Petr Havlíček je výživový specialista, který mění všechny své vědomosti a zkušenosti v praktickou pomoc, zubnutím, jídelníčka s stravou. A tady doporučuješ firmu Idealika. To je tvoje firma Idealika? Já neznám žádnou firmu Idealika. Hele, tady ještě teda radíš dál lidem. Dovolte mi zopakovat ještě jednou. Idealika si můžete pouze objednat na oficiálních stránkách výrobce. Abyste se nespletli, stiskněte tlačítko, stiskněte kolečko. Můžeš mi to ukázat? Ještě? Samozřejmě. Petr Havlíček. Tady ukazuju. Stiskni kolečko, říkáš. Jaký kolečko? Co to je? No co to je? To je tvoje konverzace. To není moje konverzace. Ze společnosti. Asi máš společnost Idealika? Nemám žádnou společnost Idealika, neznám společnost Idealika, no. Nevím, co je Idealika, ale co to tam čteš zase za kraviny. A co třeba tohle? Když říkáš Marto, to znamená, že jsi nečetla návod na použití správně. Viz způsob použití. Prosím, přečtěte si to ještě jednou a pečlivě. Romane. A začněte využívat produkt hubnutí pouze podle instrukce. Říká to je, ale to jsou všechno nesmysly pro Boha. Jestli si nemyslíš, milý Petře, že je něco v nepořádku, tady říká, no Markovi, Marku, myslíš si, že je to v nepořádku, začni používat Idealika. Romane, prosím tě, zastav to. Asi si jedeš svůj vlastní biznis. Ne, nejedu si svůj vlastní biznis. No. Najdi si stránku Idealika. Tak. Idealika pro ideální postavu. Čekej. Jo, ale tak tady už nejseš, člověče. No, teď ti to říkám. No dobře, no, ale jinak je ti plný internet a doporučuješ Idealiku. Já žádnou Idealiku nedoporučuji. Mám ti to říct 100krát nebo 200krát. Neznám Idealiku, nedoporučuji Idealiku, nic o tom nevím. No a proč je toho teda tady plný internet? Já jsem to našel. No mě se na to neptej, já nikomu žádnou Idealiku nepropaguju. A jestli se tam někdo zaštíčuje mým jménem, tak je to prostě podvod. No, podle toho, kamarádičku, jak si začínáš podebírat, já vůbec tady nebudu zjišťovat, jakou blbárnu to tady prostě objednáme, protože to je furt a furt jenom dokola. Útok na blbý, útok na smutný ženský, na kohokoliv, jenom prostě, aby zhubli. Já nechci vidět, jako, co tam je, já to prostě objednám. No, to neobjednáš ty, to objednám já, protože se to týká mě. Moje jméno použili. Mě tady zneužili, moje fotky používají, tady vypisují nějaký chaty se mnou, který nikdy neproběhly. Všude dávají moje fotky, zaštítujou se mě jménem. A nejen to, já jsem tady dokonce mi přilítlo, že tady profesor Žaloudík další, doktor Fost další. Jo, to znamená, tohleto je absolutně šmejdský produkt, totálně neetický, takže tady nemusíme ani řešit, co v tom je, protože když je to někdo, kdo dokáže zneužít regulérně existující lidi, aniž by se s nimi nějakým... Známý tváře. Ano. No, tak, ano. No ne. No, dobře. Sorry, jako ve své profesi seš někdo, že jo? No, ano. No tak. Tak je to prostě normální šmejdovina a vsadil bych se, že v tom možná ani nic není.
že to je prostě regulérní podvod od začátku až do konce. Ale objednáme to, viď? Objednáme to, já si to objednám. Ale jak tohle to dopadlo? A že to, kamarádi zlatý, dopadlo? Tak na to si počkejte do bonusu, protože něco takového jsme ještě v rozumu troubě neměli. Máte se na co těšit. No, ty to sice asi objednáš, ale já vůbec nevím, jak tenhle ten díl skončit, jako jo. Kamarádi mají na svém produktu Idealika registrovaná ochranná známka. Hmm. Já to mám taky. Já mám na svoje jméno registrovanou ochrannou známku, takže no, minimálně... Jim pošleš diplom. Je to, nepošlu jim diplom, pošlu jim policii České republiky, nebo respektive seberu se, sednu do auta, tady uděláme ze všeho print screeny a já to odvezu na policii a podám trestní oznámení na neznámého pachatele za zneužití jména a ochranné známky. Obávám se, že to bude taková chobotnice, že se nikdo nikam nedopracuje, ale aspoň tohleto. A co ty víš, třeba dopracuje? I kdyby aspoň to mělo ten cíl v tom, že to zmizí. Že už se to tady nebude prodávat. A já bych je objeví... Cože? Já bych je nechal zašít. Já bych je taky nechal zašít. No tak jo, tak uvidíme, kamarádi zlatý. Teď se s váma neloučíme, jestli zdravě. To samozřejmě. A jestli tady, s rozumem asi chceš říct. No, tak tady to platí v podstatě asi dvojnásob, protože když vám někdo slibuje 15 kilo za měsíc, množství výrobků řeší podle toho, kolik chcete zhubnout, nikde na stránkách nenajdete žádné kontakty, tak pak ten rozum asi trošku vypadává v případě, že si to opravdu objednáte. A mrkněte na bonus, to je bizár.